Čau párci, já vás vítám u nového videa. V dnešním videu se budeme zaměřovat na Hot Wheels, jak si můžete všimnout, je tady toho všude plno. A mně se teda podařilo navázat spolupráci s Hot Wheels Česká republika, za což bych jich chtěl i poděkovat, že mi poskytli vlastně tady pro vás do videa nějaký věci. Jsou tady autodráhy, to se bude týkat vlastně toho, že tady v té dílně bych chtěl postavit velkou autodráhu, myslím si, že to bude zajímavý. Mám to už tak nějak jako vymyšlený, takže si myslím, že je na co se těšit. Mám tady potom dva casey, mám tady Bčkový case, Cčkový case a ještě nějaký části autodráhy. Zároveň jako unvítací bonus od Hot Wheels Česká republika jsem dostal tady Back to the Future, uvítací prostě autíčka a tady Volkswagen Squareback k 50. výročím Hot Wheels, což jako je velká paráda a moc krát za to děkuju. Takže to mám tady, to si pak dáme všechno stranou a budeme se věnovat dneska teda rozbálováním caseů. Budeme se věnovat teda konkrétně tomuhle, tohle je Bčkový case. Potom si i vysvětlíme vlastně v těch videích, co znamenají tadyhle ty čísla. To si myslím, že je taky pro sběratele hodně důležitý. A vysvětlíme si, co je Super Treasure Hunt, co je Treasure Hunt. Mám pár ukázek, takže naštěstí už jsem jako stihnul jako něco pozbírat v těch hrabacích koších, takže si to můžeme i názorně ukázat, na což se taky těším, protože o tom hodně moc lidí jako neví, kdo sbírá Hot Wheels. A pustíme se teda do rozbarování Bčkovýho caseu. Jak jsem říkal, jde teda o Bčkový case, teď si můžeme všimnout tady podle toho posledního písmenka. V následujících dílech si teda ukážeme, co znamenají tadyhlensty písmenka i tadyhlensty. K tomu se ke všemu dostaneme. Ještě jsem vám chtěl ukázat vlastně předělávku mojí originální dvojkovýho Golfa, který ho mám v reálu, tak jsem si předělal na Hot Wheels autíčko. Jde o totožnou barvu, je to Calypso Green, normálně to, co mám na autě, tak to je tady na tom. Má i zelený světla dokonce vzadu, který tam mám taky, hele. A dělal jsem si vlastně i ten blister jako celý, jo. Takže tohle je custom věc a vozím to v autě a myslím si, že je to hodně cool. Prostě když jste blázen do Hot Wheels, tak tohle to mít, jako dát si s tím tu práci a udělat si to. Takže já si teda přemístím kameru a pustíme se do toho, abyste věděli, co vás čeká. V mnoha obchodech teďko je právě tadyhle ten case, i ten C-čkovej, takže můžete vidět aktuálně, co třeba najdete v těch hrabacích koších, takže pustíme se do toho. Takže takhle vlastně přijde celý ten case do hračkárny nebo do obchodu, prostě kam si to objednají. A je velká paráda vidět vlastně ty blistry neponičený, jo. Takže se do toho pustíme. Já vám ukážu teda, co vás tady čeká v tomhle tom case a co můžete najít v hračkárnách. Začneme tady od začátku. Máme tady roller toastera. Myslím si, že je velice zajímavý Hot Wheels. Nicméně já se zaměřuju třeba na ty reální auta, ale tadyhle ty kousky jsou taky jako dobrý. Na tu autodráhu určitě, protože ty Hot Wheelsáci jsou jinak jako váhově odlišní. Třeba takovýhle. Takže tady máme roller toastera. Co je ještě zajímavý, takže vlastně ty auta se vyskytují v různých barevných variacích. Takže tomu taky se věnujte. Tady máme Hot Wheels Formula Solar. Některé ty autíčka se tam objevují dvakrát v tom caseu, nebo třeba i třikrát. A některé tam jsou zase málokrát. Najdete tam i Night Shiftera tady se zlatýma detailama. Zajímavý auto. Tady máme Diaper Dragger. Tady máme Grupo X24, ten si myslím, že bude hodně zajímavý na dráze, protože je dost široký. A tadyhle se mi třeba chybí, což je Indy 500 Oval, vlastně formule, mám ji v Gulfu, mám ji, myslím, že v červený variaci, ale tadyhle se tam ještě chybí, takže to je velká paráda, jsem rád, že tady je. Když už jsme byli u toho Gulfu, tak tady máme Ford GT 40 v Gulf barvách. Dělal se vlastně i Super Treasure Hunt, který má trošičku jinačí zbarvení, má vlastně metalízu modrou a má i gumový kolečka, což ty Super Treasure Hunty mají. Třeba možná tady ještě bude nějaký Super Treasure Hunt, kdo ví, to je prostě to překvapení, právě proto je to Treasure Hunt. Takže tady je Ford GT 40 v Gulf barvách. Pak tady máme School Bus, Road Bandit, taky zajímavý kousek, prosklená střecha, panorámatická. Zajímavý kousek. Jo a pozor, tady už vidím Snoopy, což se taky stává třeba Mašinka Tomáš, to je v dalších casech, na to už jsem koukal a Snoopy prostě, je to komický, je to dobrý. Potom tady máme Slidekick,
taky hodně zajímavý kousek. Teď se tady dostáváme třeba k těm modelům, který mě zajímají nejvíc, což je Nissan Skyline GT-R. A máme tady Porsche Panameru, hybrid turbo, myslím. Takže tadyhle za mě je úplně top a tohle je prostě must have. Jako. Pak Batman dělá i různý edice z filmu, takže tady máme třeba Batmana, Batmobile v chrom barvách. Zajímavý kousek taky. Tady máme Hot Wheels Warspeeder, taky určitě bude, je docela dost těžký, takže to si myslím, že bude zajímavý auto na autodráhu. Pak tady máme Porsche 917 LH. Taky prostě must have. Tyhle ty vlastně vycházely i taky v golf barvách, to už je nějaký pátek zpátky, ale dají se ještě sehnat a do sbírky Porsche prostě tohle to taky u mě musí být. Tady, jak jsem říkal, že některý vlastně ty autíčka tam jsou dvakrát, tak to je případ Snoopyho, máme ho tady po druhý. Máme tady Ford Mustang 2005, upravená verze hodně. Zase po druhý máme tady Batmobile v chrom barvách. Potom tady máme Cheville 69, takovej nafouklej, trošku taková ropucha za mě, ale taky to bude hodně zajímavý auto na dráze, protože má větší kolečka a pojede to, si myslím, docela bomby, takže to všechno vyzkoušíme, vůbec se nemusíte bát. Tak, tady pozor, myslím si, že Subaru STIčko bude jako favorit tohle z toho caseu, protože tohle je reálný auto a je to moc hezky udělaný, propracovaný, za mě úplně super a vypadá to fakt hezky. Potom tady máme Chillmill, taky hodně velký kola, takže na dráze to bude hodně zajímavý auto. Vyzkoušíme si to. Tady máme nějaký RVčko, zajímavá kára. Honda City Turbo 2, ta mi chyběla v téhle barvě, protože modrá a tuším červená, který mám, a stříbrná mi chyběla, takže to jsem rád, že tady taky je. Potom tady máme opět Nineshiftera, to už jsme viděli. Tady máme Octane z Rocket League, kdo hraje, tak určitě zná. Já teda moc hráč nejsem, ale tohle jsem viděl na nějakém posteru nebo někde. Pixel Shaker, jsou tam prostě v těch casech takovýhle zajímavý auta. Musí to být sranda to teda vymýšlet, v továrnách Hot Wheels, ty designéry, že si dají s ním takovouhle práci, to je super, jako vymyslej takovýhle zajímavý auta. Potom v Hot Wheels jsou vlastně i motorky. Tady máme Hondu Monkey 250, hodně zajímavý kousek, má to široký takhle kola, takže třeba to pojede i na té autodráze. Jsem zvědavý, vyzkoušíme to. Potom tady je karbonátor, pozor. Taky vypadá docela slibně. Velký kola, takže to pojede si myslím bomby na té autodráze. Máme tady i Camaro SS, viděl jsem ho několikrát v těch casech a tohle je model, který určitě nebude těžký sehnat, kdyby ho někdo scháněl. Tady máme El Camino a tohle je trošičku upravený o nějaký turbomotory. Zajímavý kousek a je poměrně těžký. Další chromák tady, obrněný vozidlo z řad Hot Wheels. Pozor, tady máme ale Corvette Greenwood, taky v několika barevných variacích. Tady máme zlatou, myslím, že mám i takovou světle modrou. Takže zajímavý kousek za mě, hodně, hodně fajn modílek. Máme tady i Mazdu RX-7 v oranžové barvě, taky velice zajímavý kousek, takže si uděláme nějaký highlighty vlastně z toho caseu každýho, já si ho tady dám stranou. Máme tady i takový, nazval bych to Hot Rodem, je to Gotago, což si myslím, že souvisí s tímhle, s tím, že Gotago, musíš prostě jít, máme tady toaletní místo. Hodně vtipný kousek a za mě jako fajn modílek. Máme tady Land Rovera, co mě baví tady na těch autíčkách, že jsou vlastně v těch korbách různé věci. Tady máme třeba kolo, ale už v několika jiných vlastně modílkách bylo i to, že tam byly různé věci naházené, mělo to nějaký smysl, k tomu se taky dostaneme, protože těch modílků pár mám, takže za mě super model, Land Rovery taky sbírám. Potom tady máme Signature Wheelchair, viděl jsem v několika barvách taky opět a myslím si, že fajn, akorát nevím, kdo to je. Jestli ho znáte, dejte mi vědět dolů do komentářů. Myslím si, že to bude někdo známý. Dostáváme se do půlky a pokračujeme. Máme tady zase Hondu City Turbo, opět se opakuje. Máme tady i Nissan Skyline GT-R, opět se opakuje, ale prostě tohle z toho musíte mít víckrát. To vůbec ničemu nevadí, abyste si jedno rozbalili a dali si ho na poličko a jedno nechali v blistru zabalit. Potom tady máme opakující se zase Indy Oval 500. Potom tady máme další motorku, tohle je Crosska Hot Wheels 450F, zajímavý kousek, nicméně si myslím, že na té autodráze tohleto s takovýmhle žiletkama moc nepojede.
Máme tady opět Gotago, vtipný autíčko, myslím si, že bychom o tom mohli udělat i nějakou třeba soutěž. Dejte mi vědět do komentářů, příští díl třeba uděláme nějakou soutěž o pár autíček Hot Wheels, myslím si, že by to mohlo být pro vás zajímavý, protože já nevím, co ani s tolika autíčkama budu dělat. Máme tady opět další Hot Wheels Solar, už jsme viděli, Baja Blazers série, máme tady Dodun, písečných, nějakých speciálek, takovýhle fialovo, modrej, tyrkysovej spíš teda, zajímavý kousek, líbí se mi, jak je to polepený. Máme tady i high-tech missile, je to taková průhledná červená, myslím si, že bude taky hodně zajímavý na autodráze. Potom tady je Tooligan, taky zajímavý, to se mi bude hodit určitě tady do dílny, protože tady máme vlastně, tady bude nějaká devítka, možná desítka klíček, takže s tím můžu i opravovat rovnou tady. Je to poměrně těžký, takže zase bude dobrý určitě na autodráze, protože má i velký kola, vyzkoušíme. Další Baja Blazers, máme tady další speciálek do písečných dun. A aktuálně si můžeme ukázat i Treasure Hunt pro tenhle ten case, což je tady Mercedes Unimog ve SWAT edici. A vlastně Treasure Hunt poznáte podle tadyhle z toho značku tady dole a vlastně vždycky i tady na tom autíčku, což je tady ve znaku toho Police. Ukážeme si zblízka. A jsem rád, že tady je Treasure Hunt, že jsme ho našli. Já už ho teda mám, ale jsem rád, že vlastně jsme ho mohli ukázat i tady v tom pilotním dílu o Hot Wheels. Potom tady máme The Howlinator, to je nějaká odtahovka na nějaký autíčko, tady vidím. Nájezdy, nevím, jak na to najeden teda, ale vyzkoušíme na autodráze. Tady se nám opakuje Camaro SS. Jak jsem říkal, je v hodně casech. Tom tady máme Warp Speedster, to už jsme myslím, že taky viděli, nejsem si teď jistý. Tady je Kulban, toho už jsem taky viděl několikrát v těch hrabákách. Máme tady zase ropuchu, nebo žábu, jak jsem říkal. Takže ten se nám taky opakuje. Ford Mustang taky už jsme viděli. Ukážu ještě takhle z každé strany. Tady Porsche 944 Turbo, mám ho několikrát. Jsou různý variace, zase tady máme červenou. Za mě top model, který musí každý mít. Já si myslím, že o tohle bychom si taky mohli dát soutěž, protože toho mám opravdu několikrát. Dodge Viper v závodním polepu, hodně zajímavý model, toho si určitě dám k sobě do sbírky, protože to se mi hodně líbí, ta barva je prostě super. Opět se nám opakuje z Rocket League Octane, viděli jsme ještě jednou z každé strany. Další STIčko je prostě super, že to tam je víckrát, protože když někdo přijde dřív k tomu hrabacímu koši, tak aspoň víte, že máte nějakou šanci. Road Bandit, zase prosklená střecha takhle, to si myslím, že neukazoval předtím. Cool auto. Potom tady máme další ze série Halo, to je zase herní série, že jo, kdo zná. Takovýhle obrněnej trák, nebo jak bych to nazval, buginu spíš. Další asi favorite auto z tohohle caseu už jsme viděli, Corvette Greenwood, za mě hodně zajímavý. Máme tady Batmobile, takže už po třetí. Další tady máme Wheelchair, taky už jsme viděli, Chill Mill, taky jsme viděli. Máme tady opět Pixel Shaker, viděli jsme, Slidekick, taky jsme viděli. Máme tady i Porsche 917 LH, opět hodně tvrdý case jako. 2JetZ, což je tady Hot Wheels Legends Tour edice, takže to si dáme bokem. Potom tady máme i Aeropoda, to vidím teda poprvé, to jsem ani neviděl v těch hrabacích koších. Zajímavý auto. Opět oranžová Mazda RX-7, dál tu máme Carbonatora, to už jsme taky viděli. Power Rocket, to mi připomíná trošičku Batmobile, tadyhle s tím předkem, když se kouknete. To je docela zajímavý. Že takhle. A dnešní díl ukončíme tady Land Roverem pickupem Baja Blazers edice. Má tady takhle krásně to kolo, jak už jsem říkal. A tohle je poslední modílek tady z toho Bčkovýho caseu. Takže si ukážeme moje highlighty na závěr videa. Myslím si, že si to zaslouží takhle Subarko, STIčko, to je hodně hezký model. Potom tady máme Greenwood Corvettu ve zlatý barvě. Zajímavý model prostě pro mě, asi tadyhle to je nejlepší z toho caseu. Potom tady máme Nissan Skyline GTR, potom tady máme Porsche Panamera Hybrid Turbo, bílým provedením. A potom bych to ukončil Fordem GT40 v Gulf barvách, já Gulf miluju, takže pro mě tohle to bylo must have, jako určitě. Doufám, že se vám video líbilo a příště pokračujeme s C-čkovým casem a dál a dál a dál.
Budu se to snažit zlepšovat trošičku a ukážeme si i ty modely potom víc jako zblízka, detailnější. Ty, co mě třeba uchvátí jako fakt hodně, tak bych je chtěl i rozdělat. Takže mějte se hezky, já se na vás těším u dalšího videa a ahoj!